V Senici na Hané zaparkovala v místní hasičské zbrojnici nová cisternová automobilová stříkačka Scania od firmy Visček. Čtyřkubíková cisterna v jasně červeném odstínu RAL 3024 je osazena motorem o výkonu 323 kW a automatizovanou převodovkou OptiCruise. Na předním nárazníku je uchycená lafetová proudnice, ovládaná joystickem z kabiny řidiče. Kabina pro mužstvo CP28 je v zadní řadě sedadel vybavena integrovanými držáky dýchacích přístrojů Scott. Nástavba je šestiroletová, vyrobena z hliníkových profilů a olepena plechem. Na podvozku je použita speciální ochrana proti sálavému teplu, které se stává ze žáruvzdorného obalu všech důležitých komponent a vodních trysek. Ty jsou napájeny z nádrže automobilu samostatným elektrickým čerpadlem.